takže frčíme. Joržo, podívej, co si ze mě udělal. Normálně tady mám stativ v tašce. Zdravím svého kamaráda Erika. Melďase. A.k.a. Melďíka. Díky němu jsem se k tomuhle vůbec dokopal. Díky němu tady vůbec ty vlogy děláme, takže tady to jde. Takže tomu děkuju. A jdu na to, jsme tady. Klasicky Wendy zde na nástřik. Počívat. A pokud se budu soustředit na mě, protože jdu já. A pak nějak se přesunu na soustředěnost na Wendy. Yes? Yes. Jsme tady. Wendy nás čeká teď na nástřik. Tady už pumpujou kultíci. A tam vlastně už se jde na stage. Tady jsou rozepsaný závodníci, hromada. Mě spí, nabírá síly na finále, teda semifinále. A jak mám za sebou semifinále, jsem vyřízený, ale zároveň spokojený a šťastný, protože postup do finále tam je. Vypadalo to, myslím, dobře. Trošku pozvání jsem postral první závod sezóny, jako nejsem úplně spokojený s tím, co jsem na té stage předvedl, víš, že se dokážu líp prodat tu formu. Ale nakonec podle videí, co jsem koukal, tak to nevypadalo zle. Uvidíme, co to nakonec bude. Mohlo by tam padnout nějaké umístění asi těsně za nějakou jako tou bednou. Klidně formou by to bylo na tu top 3. Ale myslím si, že tvarově, a to tam dají nějaký kluka, co tam prostě tvarově vypadá líp, aby se tam jako prodal. A tak to už prostě tak je. Každopádně máme radost mega, protože jako to finále bylo hlavní cíl, že jo, minulý rok jsem se nedostal. Vás tam asi 8-10. Takže tak, teď docela chcípám. Zuby se mi práší, jak mám žízeň, ale je potřeba to držet do toho finále, protože častokrát je to rozhodnutý, ale někdy taky nemusí být, takže já prostě budu bojovat do poslední chvíle, než prostě bude úplný konec. Takže uvidíme, co bude. Teďka čekat, až Wendy odzávodí a pak na ubytko rychle nějaké jídlo si dodělat a pak se zpátky. Bude to dlouhý den. Women's bikini, open class B, ID 225, 238, 240. Yes! Bojuj! Tak, doufám, to bude nějak slyšet. Nějaký krátký video, tak backstage teďka. Jsme úplně vyřízený, ten den je strašně dlouhý, protože je od 3 vlastně na nohou, že na tom nástřiku. Musím říct, je strašně těžké něco natočit dneska, protože fakt jako by ta energie je nula, úplně šrot. Sucho v puse, člověk jde 5 jde no sakr. Wendy už má za sebou i finále, já jsem na ní strašně pyšnej, protože předvedla úplně krásnou formu, předvedla se tam nádherně na prvních závodech RTC, takže fakt jako klobouk dolů, nádherná práce, je v top 6.
to vyhlašování bylo takový nepřesný, takže moc jsme to nepochopili, ale myslím si, mělo by to být teda, že byla asi na 6. místě. A pak tam brali asi jenom 5, bylo takový strašně zmatený, jsme moc nepochopili. Na finále to bylo rozhodnutý už, takže to bylo takový to. No a teď čekáme na mojí kategorii. Nevím, jestli to rozhodlý už je z toho finále nebo není. To uvidíme, já jsem řekl, že do poslední chvíle to budu prostě držet, bojovat a plnit všechno na 100. Takže to tak je, ale jsem fakt úplně vyřízený. Náš český stej fakt pomáháme, takže je to super. Ještě tady vlastně nový parťák z Čech, který ho v dalším videu ukážu. Tady do této doby nechtěl. Gabča pomohla hrozně, která vlastně jde zítra na závody, takže se soustředí na sebe dneska, ale pomohla hrozně moc. A uvidíme, teď dám volnou sestavu, bude trošku freestyle, protože jsem ji vůbec netrénoval. A uvidí se, jak to dopadne, jak to bylo. Tak, je hotovo. Máme dobojováno, s prázdnou se domů nepoletí. Vendy nakonec krásný nějaký 6. místo v té top 6, tam to bylo jaký zmatený, to vyhlašování. Takže pravděpodobně to 6. My jsme mysleli, že se nebo třeba 5. nebo tak, ale obrovský úspěch, protože na první závody masakr. A já tady vezu 4. místo. Jsem si jistý, že to mohlo být klidně 2., 3., úplně v pohodě, ale doplatil jsem podle mě na své chyby, které jsem udělal, že jsem nepodpozoval tak dobře v tom semifinále. Prostě jsem tam udělal chyby, které mě to stály a zaslouženě mě to pak posunulo. To tak to prostě je. Myslím, že hodnocení bylo dobrý, ale měl jsem prostě formou na to. Formou moji kluci v kategorii říkali, že jsem tam úplně nejlepší prostě formu měl, že to je crazy. Takže to mě potěšilo. Teď jsem odpozoval toho finále, kde mi vlastně hlavní rozhodčí se na mě podíval, když jsem to odpozoval, že jsem poslal mnohem líp prostě v klidu. A zakýval kolou a pokud se koukal do papíru, kolikrát je vlastně jsem, tak jsem přesvědčen o tom, že by mě dal klidně fakt na 2., 3. místo. Ale nakonec 4. je to krásný místní, mám mega radost, protože minule jsem se tady nedostal do finále. Takže bez takovouhle placičku, škoda, že teda to kousek a byla by ta větší placička. A my jdeme do toho obchodu. A věc, kterou dávám vždycky po závodu, doporučuji svým závodnicím a tak. Takže už jsem plno lidí na to naučil. Kefír. Větší pecka prostě po závodu, co člověk může dát. Takže úplně se na to těším, jak jsem vypadal, jak jsem nepil. Tak je strašně příjemný, mám kefír strašně rád. Počkej, důležitý ten moment. Boží. Ty jsou teda skvěle teplej, no. Teda studenej, obráceně. Studenej, já mám trošku teplej. Ale to je prostě boží, strašně příjemná věc na žaludek. Takže my pádíme teď něco do obchodu, dobrýho. Chlad ani nemám, spíš nějaký ovoce, něco takového. Pití hlavně. A nevím, něco tam dneska podle mě v tom bylo. V tom videu. Chtěli jsme to skvěnout víc, ale opravdu to byl takový stav, že se to moc nedalo. Takže co jsme zvládli, to jsme zvládli. Byl to fakt strašně náročný den, to jste tam z toho asi pochopili, od 3 od rána, prostě na novou do teďka. Ale jsme spokojení, úspěch. Jsem taky spokojená, taky kejvela, ale je spokojená, protože to pecka. A já jsem taky spoko. Hlavně závodník by měl být na takový úrovni, že prostě si je vědom nějakých svých chyb a jak říkám, ty mě stále to, že mohlo to být o 2 příčky klidně lepší. Ale jsem spokojený, protože forma prostě vyšla. Volnou sestavou na freestyle jsem to tam bouchnul, ale vypadalo to prej dobře, takže super. Tak úplně nejvíc. Potom celý den nebo dlouhé době prostě bez pití, se už lepila huba. Tak konečně jsme na ubytku, už úplně padáme na držku, řekli jsme si ještě srazíme a jdeme dát něco dobrýho. Samý jako věci takový, normálně tam jako ten bordel, co tady, ale žádný jako prasárny, úplně nějaký ovoce, člověk má spíš žízeň, nějaký ovoce, kefír, ještě a tak. Takže si to jdeme jenom tak pokecat o tom a dát něco takhle dobrýho. A vidíme se v dalším videu. To už bude mimo závody, nějaký pozávodníčky, s tím závodům něco určitě řekneme.
to jsme se naposledy na to vaření, to jsem tam ani v tom videu neříkal, že dneska jsem tady dělal vajíčka ráno v těch 3:30, kdy jsem přišel a blaflo to a spustilo to požární poplach. Takže jsem probudil celou ulici, takže pohoda. Vidíme se v dalším videu a už to bude živější, protože budeme jít po závodech.